to je rybku docela. No nevadí. Řekneme, že se to pak vypulo nějak, až se to nějak neuložilo. Co? Tak já nevím, jako no. Bože, první třetinu natáčel ty. Budeme dělat, že o tom nevíme. Jo? Nic o tom nevíme. Thank you.
Thank you.
palce, ale jak to bylo Thank you.
co? Thank you.
Thank you.
Tak jsou ještě dva zápasy. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.